Dobrý den. Milé kolegyně, milí kolegové, je mi potěšením přivítat vás na dnešním online vzpomínání na 60. výročí Ústavu chemických procesů, který tady byl založen v roce 1960. A postupně budu uvádět kolegy, kteří byli tady od počátku tohoto ústavu až o současného ředitele, který bude posledním dnešním speakerem. Vítám tím všechny, kteří jsou připojeni online, i milé hosty tady ve studiu, kterým se stal klub našeho ústavu. A teď bych rád poprosil kolegu doktora Ivana Vichtrleho, aby zahájil vzpomínáním na ty úplně počáteční roky tohoto ústavu. Děkuji. Tak dobrý den, děkuji za uvedení a bezprostředně postupuji k zadanému domácímu úkolu, totiž ke vzpomínce na takzvané Pilgrim Ages, neboli poutnickou dobu, jak vidíte na slajdu. A tento termín historikové používají pro počátky osídlování Ameriky Evropany a v přeneseném slova smyslu pak to může znamenat i osídlování a oživování UTZHT v nové lokalitě. Název Ústav teoretický základ chemické techniky byl přeložen ze sovětského vzoru, jak bylo v té době zvykem, a zlí jazykové ho interpretovali jako Ústav o čtyř genitivů. Anglický název potom vymyslel profesor George Standard a ten platí dodnes. Jak už tady bylo řečeno, ústav byl založený v roce 60 a jedním z prvních pracovišť byl tzv. Budník. Ten se nacházel na pozemku dnešní Národní technické knihovny v takzvané Jandově chatě, která sloužila davidským skautům od roku 1937 až do roku 1950, kdy skaut byl zrušen. Kamil mi poslal její fotku, kterou vidíte na obrázku. Chemický ústav ČSAV, nyní UOHB, je v pozadí. Ještě jako student VŠHT jsme tuto lokalitu skrytou za ohradou nazývali továrnou na metán, aniž jsme tušili, kdo a na čem tam pracoval. Kamil tu fotku doprovodil komentářem, který pro přesnost přečtu. Já si to pamatuju ještě jako skautskou klubovnu, kam nás vzal jednou Vít Lukáš. Pak kolem toho vyrostly další budky s dílnami a laborkami, kam vysídlil Šorm, výzkum zapáchající průmyslem, který nemiloval. Byl tam Artur Radvanský, Komers, Pinkava, Zdeněk Novosad, Přenosil, Milada Řeháková a další. Ústav vlastně vznikl, když se z původního chemického ústavu ČSAV oddělovaly speciálně zaměřené ústavy, což nakonec akademik Šor vyřešil tak, že všechny ty nesourodé zbytky, to jest oddělení modelového výzkumu budníku, standardovou laboratoř na Košince a laboratoř metanolýzy dřeva na Maninách, věnoval v roce 61 Bažantovi, v jehož silikonové chemii také neměl vřelý vztah, a tak si očistil OCHAP i od katalyzníků, jako byli Kraus, Setínek, Beránek a Kochleffl. Navíc se tak zbavil řady kádrově pochybných osobností, ale protože UTZKD spadal pod legislativu KSČ Praha Západ, tak to zas tolik nevadilo. Vypadalo to zde jako trestný útvar, když se spočítali všichni PTPáci, Baťovci, bývalí političtí kriminálníci a další podezřelí lidé. Nastoupil jsem do Budníku v roce 64, ale jednou až dvakrát týdně jsme působili na Suchdole ve službách otrokáře Aibla jako pomocní dělníci na stavbě. Ale už v prosinci tohoto roku jsme se stěhovali na ještě vlhké betonové podlahy novostavby uprostřed moře bláta. A pak jsme střídavě měli noční služby na hlídání ústavu. Tak tolik to komentoval Kamil. A teď budu pokračovat svými vzpomínkami. Tedy v roce 64 byla zhruba dokončena novostavba současného ústavu a dodnes si schováváme plechovou ceduli, kterou vidíte se šipkou, kudy jít do budovaného ústavu od autobusové zastávky, která jako sirotek ležela uprostřed polí. Kolem ústavu byly také široké lány s výjimkou pár domků v Kamické ulici. Místo dnešních tří bytových kostek u křižovatky byl skvělý třešňový sad,
k volnému použití a cesta k ústavu byla z Bláta a Louží. Tehdy se podařilo profesoru Bažantovi přelanářit z ústavu fyzikální chemie skupinku šéfovanou Eduardem Hálou, do které jsem taky patřil. Mně, jako čerstvému vědci, 10 dní po obhajobě to připadalo, že jsme jen jakýsi přílepek tehdy již standardně zavedenému UTZKT. Taky proto asi nejsem úplně ten pravý, kdo by měl vzpomínat na dřevní časy. Všechny moje vzpomínky byly již shrnuty ve dvou almanaších vydaných k výročí ústavu v roce 2000 a 2010 a zde můžu jenom připomenout a přidat něco málo navíc. My jsme definitivně přestěhovali naše krabice se skrovlými experimentálními potřebami a papírovými dokumenty přesně 19. listopadu 1964, kteréžto datum bylo po celá léta zvětšněno nad dveřmi do laborky až do nedávné rekonstrukce hlavní budovy, kdy prapůvodní futro vzal za své. Všechny laborky v hlavní budově vyprojektoval architekt ve smyslu klasické analytické laboratoře, tedy šuplíky ve stolech a s přihrádkami na pipety a birety, stoly kryté dřevěnými kachlemi a s vratkými poličkami pro indikátorové lahvičky a čunidla. Při vývoji během následujícího půlstoletí se pak stoly postupně nahrazovaly montážními klecemi a jiným praktičtějším nábytkem. Holé stěny pod stolem jen trubky na vodu, vzduch a plyn a volná podlaha z hladkých keramických dlaždiček odrážely zvuk s akustickým efektem prázdného cudu. Ale to se však rychle měnilo, jak se laboratoře plnily vším možným potřebným a nepotřebným. Stejně tak narůstal počet zaměstnaných lidí, a to tak, že ve svém maximu byl skoro na 350 lidech, přičemž dnes jich máme po přepočtu ani ne polovinu. Stále se ale přijímali další a bylo proto velice obtížné najít volnou židli pro kohokoliv nového. V laboratořích byla obsazena všechny 3 místa u parapetních stolů a často byly sdílená a nezbývala žádná rezerva ani pro dočasného návštěvníka. Myslivny na jižní straně obsazovali hlavně šéfové, kterých přibývalo, protože vznikaly stále nové výzkumné skupiny a podskupiny. Existovala sice dislokační komise vedená Bažantovým zástupcem doktorem Šperlínkem, ale kde nic není, tam ani čert nebral. V té době ještě nebyla postavená ani patrová budova u východního plotu a celá hospodářská správa sídlila v dlouhém provizorním Tesco baráku, který byl vyrobený z papírových prefabrikátů. Ten byl postavený po celé severní škýřce fotbalového hřiště a postupně po obou stranách obrostl plevelnými javory, které dnes tvoří mohutnou dvouřadou alej na obrázku. Původně byla postavená jen hlavní a postranní budova a 8 hal bez dnešního UEB, dílny a sklad. Dílny byly dimenzovány na výrobu velkých technologických zařízení a proto se v dílnách dobře uplatnil kočkový jeřáb přes obě podlaží. Dílny musely být připraveny na výrobu čehokoliv, protože co jsme si neudělali sami, to jsme neměli. K dispozici byla konstrukční skupina, elektrodílna, jemná mechanika, truhlárna, svařovna, lakovna, sklárna, údržba a další. Vládli tam od prvopočátku mistři pan Nudáček a pan Koch, který patřil k nejdéle sloužícím zaměstnancům. Poznámku na okraj, na dalším snímku vlevo, při okraji vidíte mě, jak jsem se tam docela náhodou připletl. Díky dílny jsme potřebovali, protože koupit nešlo nic a se zahraničí se mohlo objednávat jen omezeně a ještě s 2letým předstihem, takže objednané věci se už po té době často nepotřebovaly. Sklad musel být velký také proto, že zboží se nakupovalo, když bylo zrovna k mání, aniž ho někde objednal a pak se na něj třeba léta prášilo. Je teda také třeba připomenout, že rozsáhlé pozemky okolo ústavu v Lysolajích byly původně určeny pro stavbu plánovaného velikášského areálu všech pražských chemických ústavů při ČSAV, to je ústav anorganické chemie, ústav fyzikální chemie, polarografický ústav, náš ústav, druhé makro a UOHB, které měly mít veškerou společnou
infrastrukturu, knihovnu, menzu, sklady, dílny, bazén, hřiště a tak dále, ale nakonec byly peníze jenom na náš ústav. Hrozně taky knihovna a jídelna sídlily dlouhou dobu v provizoriích a obědy, alias blafy, se dovážely z jiných vyvařoven. Na venkovním pravu se také moc nedbalo. Kromě 7 sakur podle blátivého parkoviště posypaného škvárou a později 7 lip před halami byla zelená plocha zcela nepěstěná. Tak a teď první obrázek, další. Zde vidíte obrázek z někdy z konce 60. let, kdy sice byly už jakési betonové silnice, ale jinak tady rostla lebeda. Na dalším snímku je situace zlepšená tak, že před hlavní budovou jsou 4 betonové skruže, do kterých někdo nasázel matešky. V roce 80 na dalším snímku jsou vidět, nevím, jestli je to dobře, vysázené ne úplně ty mrňavé lipky, které dnes už jsou z nich mohutné stromy. A na dalším snímku ty lípy už jsou o něco větší. Další obrázek ukazuje stav z roku konce 90. let, který už je velmi podobný současnému stavu. Na dalším obrázku je všechno vidět pro srovnání, abyste si to mohli prohlížet zatímco já budu dál mluvit. Postupně, pomalu a náhodně přibývaly nové stromky a keře, ale vše bylo bez plánování dost venkovské. Tak například za dílnami si dělnictvo chovalo slepice a berana, kterého nakonec museli sníst poté, co ho napadl večák z vrátnice. Trávu sekal později maximálně 2x ročně. Starý zahradník, to byl imigrant Bělogvardějec, který obvykle održával spoustu zeleně, aby se mu lépe jezdilo na traktůrku, a proto jsme mu říkali podžínač stromů. V důsledku toho jsme měli místo udržovaného trávníku louky zarostlé pampeliškami, kopretinami a jinou pestrobarevnou květenou. Bylo to pěkné, když to všechno kvetlo, ale byly z toho také vysoké záběje chmíří z odkvetlých pampelišek ke jejich dalšímu štíření. V trávě hnízdili koroptve, v areálu žili zajíci a bažanti a množili se tam. Nemůžu taky zapomenout na jednookou kočku Žižku, která patřila po 18 let do ústavního inventáře. Nebyl žádný internet, a tak jsme museli pěšky chodit přes dvůr do knihovny a listovat v časopisech. A ty, které ústav nekupoval, dovážely knihovnice z ostatních knihoven jednou týdně. Často vozík velkých těžkých svazků vázaných časopisů. O xeroxu jsme si mohli jen zdát. Kopie se dělaly na film a zvětšovaly na fotopapír. Později jsme dostali nějaký polský pseudoxerox, který pro jednu kopii vyžadoval 32 manuální operace, jak spočítala paní Malá z fotokomory. Ale bez internetu se o to víc pracovalo v laboratořích, i když možná méně účinněji. Dnes se sice pracuje intenzivněji, ale upadl společenský život, minulosti, který v minulosti v ústavu nebývale kvetl. Oslavy jakékoliv příležitosti byly na denním pořádku, nemělili se tak ve chvalovské oddělení, se oslavovala skoro každá výplata, to je 2x měsíčně. A akce Červený nos byla jiná zavedená podzimní tradice v oddělení heterogenní katalýzy v době, kdy doktor Kraus dostal první rýmu. V době normalizace, tedy v 70. letech, byla sice nařízena jakási prohibice, ale moc se na to nedbalo. Vzpomínám si, že jsme byli jednou v laborce v pracovní době na nějakém náhodném setkání i s profesorem Hálem při stížení zastupujícím ředitelem Radhouským a ten to sedánek jsme v zápěti legalizovali tím, že jsme mu dali, nabídli skleničku. Ve svých příspěvcích do obou předchozích almanachů jsme spolu s Karlem Aimem postupně popsali činnost nás fyzikálníků Hálovců. Na dalším obrázku jsou jenom úvody těch kapitol. A další speciální dotazy, detaily k tomu jsou už mimo rozsah tohoto příspěvku. Dnes máme ale všechny ty staré doklady digitalizované, naši kroniku, zápisníkové sešitky, fotky a jiné veselé dokumenty. Možná, že by bylo spíš zajímavé popsat bohatýrské začátky počítačové éry. Ač to zní neuvěřitelně, před 50 lety jsme si vystačili s běžnými logaritmickými pravítky, případně
rachotící mechanickou kalkulačkou značky NISA, která uměla dokonce dělit. Profesor Hala si pro tuto práci dovolil objednat nádherné, barevné, 3/4 metrové ryté pravítko značky Faber-Castell na obrázku, které dodnes schraňuje jako cenný historický exponát. Přesto mě přihlásil na kurz programování v autokódu pořádaný chemoprojektem, aniž měl sebemenší tušení, čemu by nám to mohlo posloužit. Ale jeho intuice byla jako vždy dobrá. A tak jsme začínali na anglickém Heliotu, teď je tady, v chemoprojektu s úžasnou 1 kilobajtovou pamětí a následoval Sirius, ústavoutnictví železa a jinde, kam se nám podařilo vetřít. Tam už docházeli Pavel Mička, Petr Schneider a numericky experimentovali a dalších zájemců postupně rychle přibývalo, aby mohli využívat do té doby skoro nemožné matematické procedury, jako například nelineární regresi. Programy a data se vkládaly prostřednictvím papírových děrných pásek, což mělo své slabiny, zejména trhání těchto pásek, ale už od začátku 70. let jsme přešli na děrné štítky prvního ústavního počítače na obrázku dalším, Tesla 200, který byl instalován v sále nově vybudovaného výpočetního střediska, totiž tam, kde je dneska velká zasedačka. S časem byla Tesla vyměněna za výkonnější, ale mnohdy neposlušné sovětské stroje. Jako na ilustraci na dvou dalších obrázcích jsou snímky z tohoto počítače EC1033 z roku 85, posléže přišel ještě EC1045, ale všechny ty počítače posléze zahynuly s nástupem PCček. Jednoduchá slušovická 286 stála koncem 80. let skoro 500 000 korun, což je odpovídá dnešním 5 milionům. Dnešní snadná dosažitelnost počítačů, notebooků, tabletů, včetně fungující počítačové sítě a rozšíření internetu vedla k všeobecnému zlenivění a k nebývalým možnostem, ale to už sem nepatří. Nicméně si musím ještě trochu rýpnout. První webové stránky jsem graficky vymyslel, vyrobil a průběžně udržoval 12 let od roku 1998 až do profesionální verze, která byla systematičtější. Která byla systematičtěji ušetřována jenom 6 let a pak nic. Po dlouhých 3 letech lapálí byly letos v létě oživeny nové stránky, a to ještě v okleštěné formě a s chybami a bez aktualizací. Takže mnoho reklamy ústavu zatím nedělají. Je to ale v počítačovém věku ostuda. Na tom dalším obrázku vidíte homepage těchto stránek, kde prapodivné barevné kliky při znázorní výtvarníků představu chemické reakce, i když chemické reakce v ústavu nejsou dominantní náplní. Tak to je asi tak všechno, co jsem si vzpomněl. Myslím, že rozhodně je nutné na závěr ještě vzpomenout na profesora Hálu, který, kde mohl, velmi účinně pomáhal budovat imidž ústavu, ale i podporoval jeho prosperitu za svého působení na tehdejším prezidiu akademie. Vždycky si vzpomenu, jak by ho těšilo polistopadové dění, kterého se o 3 měsíce nedožil. No a teď děkuji za pozornost a předávám slovo dalším. Doufám, že jsem nenatáhl moc čas. Děkuji doktoru Ivanu Vichterlemu a poprosil bych pana profesora Františka Kaštánka, který byl prvním porevolučním ředitelem od roku 92 do roku 95, aby se ujal slova. Dobrý den. Pan doktor Vichterle tady velmi obšírně promluvil o začátcích a pokračování našeho ústavu. Já se nicméně krátce vrátím po časové ose zpět do roku 1960, kdy ústav byl založen a kdy já jsem měl tu skvělou příležitost se tady již od roku 1960 zúčastnit jako mladý aspirant, který nastoupil do tehdejšího oddělení teorie
pochodu v chemické výrobě, jak se vlastně nazývala ta chemicko-inženýrská část, která vznikla v založení ústavu v roce 1960. To založení ústavu bylo spjato zejména s vlivem ústavu organické chemie, ve kterém byla velice silná skupina doktora Bažanta, která se věnovala heterogenní katalýze. A podařilo se i ze Vysoké školy chemicko-technologické přetáhnout do tohoto uskupení amerického doktora George Standarta, který byl žákem významného chemicko-inženýrského institutu, Kalifornského institutu technologie, a přinesl jsem nové pohledy na chemické inženýrství, zejména to skvělé rozdělení toho inženýrství na jednotkové operace a jednotkové procesy, což bylo nové pojetí, takové to americké západní pojetí chemického inženýrství, který spíš v Čechách se pěstovalo do té doby jako chemické strojnictví. Ta aktivita vědecká i aplikační ústavu chemických procesů byla na tehdejší dobu velice významná a skvělá. A ukázalo se, že chybí jakýsi ústav, který by dokázal zejména teda výsledky, které směřovaly do aplikační sféry, což bylo tenkrát rodící se problematika kyseliny tereftalové na terylén, byla to problematika zejména silikonu a i metanolýza dřeva. Byly to významné technologické procesy, které nebyly možné uskutečňovat pouze v ústavu organické chemie v Davicích, a proto tehdejší ředitel tohoto ústavu, profesor Schorn, doktor Schorn, který měl i významné tehdejší politické postavení a mohl si dovolit takový krok jako rozdělení ústavu na další ústav učinit. Stalo se teda tak v roce 1960, kdy z ústavu organické chemie v Davicích vznikl ústav organické chemie a biochemie a oddělila se ta skupina profesora Bažanta, která založila náš ústav, který měl tehdejší název Ústav teoretických základů chemické techniky. Když jsem nastoupil do ústavu, tak ještě jsem byl svědkem diskusí o názvu tohoto ústavu. Bylo to svým způsobem poplatné i Sovětské akademii věd v té době, kdy výraz chemické inženýrství tehdy zněl příliš prozápadně americky, ale dali se odpovídající názvy, které víceméně korespondovaly se sovětskými názvy, proto byl ten ústav tak nazván Ústav teoretických základů chemické techniky. A jeho chemicko-inženýrská část, potom, která se do tohoto ústavu komponovala a byla vedena teda profesorem Standartem, a tak tato část se potom také nemenovala chemické inženýrství, oddělení chemického inženýrství, ale jmenovala se oddělení teorie pochodu v chemické výrobě, což byl přesný překlad podobného sovětského ústavu. Jako mladí jsme tam byli aspiranti, zejména tam byl kolega Rille, kterého vzpomínám, byl tam kolega Brož, který později byl významným vědeckým pracovníkem, když se ústav přesunul do nových budov tady od roku 64 tady v Suchdole.
do oddělení, které se tenkrát jmenovalo oddělení separačních procesů. Jen tak pro zajímavost, ten ústav měl tři hlavní oddělení. Bylo to oddělení heterogenní katalýzy, které vedl doktor Kraus. Bylo to oddělení homogenní katalýzy doktora Chvalovského, kde byl i kolega Hetfleisch a kolega Setínek, který byl i tajemníkem ústavu. A pak bylo oddělení víceméně chemicko-inženýrské, které ovšem tento název nezdílelo a jmenovalo se oddělení separačních procesů. A to je tak zhruba historie, která se odehrávala v těch letech 60 až 64. Já osobně jsem se zúčastňoval v těch poloprovozních a provozních měření, které byly spjaty s vývojem silikonové chemie, kdy se stavěl tady pilotní reaktor, který se provozoval v lučebních závodech v Kolíně. Byl ve Štětí, v Papírnách, byl velký poloprovoz na metanolýzu dřeva a vlastně celý ústav v tu dobu, hned po jeho založení, se zabýval problematikou tereftálové chemie, což byla takový skutečně nosný program aplikované chemie v tomto období. No a samozřejmě první ředitel byl profesor Bažan, který zemřel tragicky v roce 73 a poté do ústavu, do vedení ústavu nastoupil doktor Radhauský, a který nebyl nikdy jmenován teda ředitelem ústavu, a společně s profesorem Hálou byli postupně jmenováni jako pověření vedením tohoto ústavu, až v roce 1980 se ředitelem ústavu stal doktor Jan Čermák. Já bych chtěl na tomto místě zdůraznit jako i roli doktora Čermáka, který zde působil jako ředitel po dobu asi 11 let, až do roku 80, od roku 80 až do roku 92. Doktorovi Čermákovi, řediteli, se podařilo držet vysokou prestiž tohoto ústavu. Ústav se nacházel v politicky velice, bych řekl, v době, která byla předzvěstí změn, které nastaly politické až v roce 89. A v těch 80. letech dokázal doktor Čermák udržet tady velice, bych řekl, komorní atmosféru bez velkých politických excesů, které byly typické například pro naše vysoké školství nebo na některých jiných ústavech Akademie věd. A po Čermákovi jsem nastoupil potom jako ředitel v roce 92 já, a mým zástupcem byl budoucí ředitel Drahoš. Čili to je tak v krátkosti, jsem se pokusil trochu prohloubit ještě to, co nám tady říkal doktor Wichterle o tomto ústavu. Ten problém, který nastal při tomu, když jsme začali s doktorem Drahošem po revoluci budovat další rozvoj tohoto ústavu, bylo v tom, že ústav byl, pokud jde o vědeckou náplň, velice orientován to, co se dříve žádalo, do aplikované chemie, a po nástupu nového předsedy Akademie věd Zahradníka se spíš kladl důraz na to, aby akademie a ústavy akademie byly výsostně zaměřené na badatelské směry v chemii, a nastalo teda období, kdy se muselo toto
toto paradigma nové akademie, nových ústavů a nové filozofie Akademie věd respektovat. A my jsme to řešili tak, že se tady ustavil jakýsi inkubátor vědecký, kdy část pracovníků, kteří byli orientováni víceméně do aplikovaných záležitostí, vytvářelo postupně pracovní soukromé firmy. Ústav jim poskytl veškeré zázemí a cílem toho bylo, aby vědecké výdobytky zbytku ústavu našeho byly potom převáděny do praxe těmito skupinami, těmito v podstatě skupinami pracující na, ve formě jako soukromé podniky. Vzniklo tenkrát asi 66 takových skupin, z nich se udržela do současné doby jedna, s kterou spolupracujeme, je to firma Smart, a současně to bylo základem nového technologického centra, nyní technologické centrum Akademie věd, které vzniklo před 25 lety. Podařilo se tím způsobem i zúžit množství pracovníků ústavu, kterých tenkrát bylo asi 300, na zhruba 150, a v tomto počtu ten ústav víceméně pracuje i dodnes. To je asi tak zhruba všechno, co jsem chtěl doplnit k obšírnému referátu doktora Wichterleho. Děkuji profesoru Kaštánkovi a teď bych poprosil pana profesora Jiřího Drahoše, který byl zástupcem ředitele profesora Kaštánka v tom období 1992 až 1995 a potom v tom dalším období byl sám ředitelem. Prosím, pane profesore, máte slovo. Ano, děkuji. Milé kolegyně, vážení kolegové, bývalí dámy a pánové. No, já jsem trochu zahanben, protože František Kaštánek, přece o něco starší než já, tady z paměti vytáhl spoustu zajímavých informací. Já jsem si přece jenom připravil některá data, protože paměť bývá zrádná. František Kaštánek zmínil, že v roce 1992 jsem se stal jeho zástupcem, tehdy tedy nově jmenovaného ředitele ústavu. A poté v roce 1995 a 99 jsem byl opakovaně zvolen ředitelem ústavu. Mohl jsem se tedy po dobu prakticky 12 let podílet na každodenním fungování ústavu, na jeho vědecké profilaci a samozřejmě spolu zodpovídat za jeho vědecké zaměření a výsledky jeho výzkumu. Už to tady bylo taky nakousnuto, v roce 1992 bylo v rámci transformačního procesu soustředěno 23 výzkumných skupin ústavu do 7 vědeckých oddělení. Tahle transformace proběhla v úzké spolupráci vedení ústavu a vlastně nově konstituované vědecké rady ústavu. Řekl bych, že zejména v těch chemicko-inženýrských skupinách, ale nejen v nich, jsme se snažili s Františkem Kaštánkem a vědeckou radou postupně měnit tradiční koncept jednotkových operací směrem poněkud komplexnějšímu pojetí vzájemných vnitřních vazeb složek procesních systémů a kladli jsme také větší důraz na molekulární podstatu studovaných dějů. Já bych jenom s dovolením Františka zdvořile opravil, pokud je o ta čísla, díval jsem se do dat. Začátkem 90. let se ústav výrazně personálně stenčil. Na podzim roku 89, čili v době sametové revoluce, měl skoro 350 zaměstnanců a v roce 94 v souvislosti se zprávou o první evaluaci ústavu bylo tady 175 zaměstnanců, čili prakticky přesně redukce na 50%. Ta redukce se
tak v této velikosti se netýkala vědeckých pracovníků, respektive pracovníků s vysokoškolským vzděláním. Tam ta redukce byla, tuším, jen v uvozovkách něco kolem 20%. V ústavu zůstala většina kmenových vědců, ale odešli někteří mladší, docela schopní, občas mě to mrzelo, ale chápal jsem, odešli do vlastního biznisu nebo třeba do zahraničních firm, kde jim kynuli výrazně lepší finanční podmínky. My jsme se tehdy rozloučili také s celou řadou administrativních sil, dosti často nadbytečných nebo poplatných době, tak například byla zrušena funkce kádrového zástupce nebo zástupce ředitele ústavu pro kádrovou práci a nebo jedné dámy, která tady střežila ve zvláštním oddělení řádné zacházení s vojenskými knížkami vědců, zejména tedy jejich odevzdání do jejich rukou před každou zahraniční cestou. Já už ani nevím, jak se ta funkce tehdy jmenovala, ale bylo to prostě zvláštní oddělení. V roce 1993, vlastně začátek toho roku, jsme zahájili už jako ústav nově vzniklé Akademie věd České republiky a v témže roce byl taky ústav, původní ústav, název ústavu UTZHT změněn na ten současný, na Ústav chemických procesů. V tom též roce 1993 došlo taky k další výrazné redukci rozpočtu Akademie věd a tak byla to doba docela turbulentní, i pokud je o personální politiku v ústavu. Já v této chvíli, v této souvislosti nemohu nezmínit značné porodní bolesti při transformaci Československé akademie věd na Akademii věd České republiky. Já vím, že to není přímo věc ústavních dějin, ale ústavu a nejen tohoto, samozřejmě se to také výrazně dotýkalo. Hladký průběh zrodu, kdybych měl zůstat u toho přirovnání, Akademie věd České republiky výrazně komplikovala nevraživost našich zdánlivě přirozených partnerů. Byla to totiž právě reprezentace vysokých škol, konkrétně klub rektorů a musím říct také tehdejší ministr školství profesor Petr Vopěnka, kteří důrazně lobovali za zamítnutí návrhu příslušného zákona o Akademii věd České republiky a vlastně usilovali o pohlcení Akademie věd vysokými školami. Z mého pohledu a doufám nejen z mého naštěstí při tom lobování u členů České národní rady tehdy příliš neuspěli a zákon nalezl nakonec dostatečnou podporu. Já jsem o těch problémech samozřejmě v té době věděl pouze rámcově, ale musím říct, že jsem si často na ty okamžiky vzpomněl po svém nástupu do funkce předsedy Akademie věd v roce 2009. Řada z vás má jistě ještě v dobré paměti tehdejší snahu, a já to řeknu tvrdě, o likvidaci Akademie věd drsnou redukcí jejího rozpočtu vlastně o polovinu během nějakých 2 let. A někteří tehdejší představitelé vysokých škol se chovali velmi podobně jako jejich předchůdci v letech 91 a 92. Ale zpět k našemu ústavu. František Kaštánek už tady zmiňoval, že snaha o posílení transferu technologií vedla počátkem roku 93 k založení technologického centra, které začalo fungovat v rámci ústavu jako podnikatelský inkubátor, postupně rozvíjelo systém konzultačních a školících služeb v oblasti technologického transferu a v roce 1994 bylo rozhodnutím Akademické rady začleněno do Technologického parku Akademie věd a jak už bylo konstatováno, vlastně funguje a funguje velmi úspěšně dodnes. Jako zástupce ředitele a poté ředitel ústavu jsem byl angažován ve 3 hodnoceních ústavu. To první proběhlo v roce 1995 formou podrobné zprávy pro Mezinárodní evaluační komisi za léta 1990 až 1994. A další 2 hodnocení pak v roce 2000 a 2005 už proběhla v zásadě v celé akademii standardní formou jako hodnocení výzkumných záměrů a výsledků ústavu vždy za ten předchozí 5letý interval. A pokud si vzpomínám, ústav skončil vždycky ve 2. nejlépe klasifikované skupině, což jsem upřímně řečeno realisticky považoval za maximum
možného. Já jsem byl občas tázán i v souvislosti s touto, s tímto příspěvkem na to, co považuji nebo co mohu považovat za své úspěchy v ředitelské funkci. No, myslím, že to je spíš dotaz na jiné lidi v ústavu, nebo to, co člověk subjektivně považuje za docela úspěšné, může být při pohledu zvenku hodnoceno všelijak. A navíc si nemyslím, že by mnoho ředitelů akademických ústavů mohlo za své funkční období chlubit nějakými superviditelnými úspěchy. Víte, ústav je něco jako velká loď nebo tanker, kde byť pohnete kormidlem na jednu nebo na druhou stranu poměrně výrazně, ta změna kurzu se projeví logicky až mnohem později. A kvalitní ústav je navíc institucí, která může vědecky fungovat docela dlouho i bez ředitele. Jeho role je totiž daleko více manažerská než vědecká, zejména s přihlédnutím ke smyslu a existenci vědecké rady nebo rady pracoviště. Já tu manažerskou funkci zdůrazňuji i přesto, že jsem byl vždycky velmi kritický k názorům, že k řízení ústavu bohatě stačí ekonomický manažer. Víte, tyhle chytré názory, chytré v uvozovkách, přicházely zejména od některých průmyslníků, kteří, musím říct, o fungování základního výzkumu, ale mnohdy ani o fungování toho aplikovaného, neměli vůbec žádné ponětí. A já sám jsem se na vlastní kůži přesvědčil o tom, že ani člověk, který vzešel z tohoto ústavu s poměrně dobrou znalostí, odbornou znalostí problematik, které se tady řeší, včetně personálního obsazení, nemusí vždy při úvahách o výraznějších manažerských zásazích do struktury výzkumné části ústavu, že nemusí mít vždycky ten úplně správný názor. Já nepůjdu do podrobností, ale míním tím situaci z začátku 90. let, která mohla tehdy, a i mně se to honilo hlavou, vést k potlačení jedné výzkumné problematiky. Konkrétně, a bez dalších detailů, ale je to věc důležitá, konkrétně šlo o skupinu sublimace v bývalém oddělení separačních procesů a její postupný přerod v dnešní velmi úspěšné oddělení chemie a fyziky aerosolů. Vede ho tady kolega Ždímal. A jednak si dodnes myslím, že jsem na tom procesu také měl určitou zásluhu, ale přiznávám, že ty myšlenky, co s oddělením sublimačních procesů nebo se skupinou sublimačních procesů, byly při debatách na různých úrovních velmi různorodé. A ještě jednu věc bych tady zmínil docela rád. My často mluvíme o nežádoucím inbreedingu, je to nehezké anglické slovo, ale používá se v české vědě i v jejich institucích. A když se blížil konec mého druhého ředitelského období, tak jsem si říkal, že by nebylo od věci, aby po sérii ředitelů, kteří se rekrutovali výhradně z pracovníků ústavu, myslím tím i období před rokem 89, kdyby se podařilo dostat na ústav někoho zvenčí. Upřímně řečeno, těch možností nebylo moc, protože mobilita kolegů na ústavech Akademie věd i na vysokých školách byla v té době minimální a zahraniční vědci tehdy to bylo příliš iluzorní. Takže když jsem s touto věcí oslovil profesora Jiřího Haniku, tehdy pracovníka Vysoké školy chemicko-technologické, byl, myslím, docela překvapen. Na druhé straně znal dobře náš ústav i řadu lidí v něm, a já jsem ho také ještě přesvědčoval tím, že to bude mít ze svého suchdolského bydliště do práce ještě výrazně blíže než na VŠHD do nedalekých Davids. No, vážně si nemyslím, že by ten druhý argument při jeho rozhodování hrál tu hlavní roli, ale faktem zůstává, že mě ve funkci ředitele ústavu vystřídal a já to mohu možná taky trochu neskromně považovat za úspěch svého ředitelování. Na úplný závěr bych rád popřál svému mateřskému ústavu do další dekády jeho existence hodně špičkových vědců a dostatek kvalitních pracovníků na všech ostatních úrovních. Bez nich to nejde. A samozřejmě přeji ústavu i do budoucna co nejschopnější vedení. Já jsem sice před chvílí zmínil, že ústav je instituce, která může nějakou dobu fungovat i bez ředitele, ale to by bez pochyby měla být spíš výjimečná situace.
No a když jsem přemýšlel, jak bych svůj příspěvek úplně zakončil, tak nějakým přáním, tak jedno možné přání je mnoha léta a já bych to možná úplně zakončil přáním, na které nemají určitě patent jenom naše univerzity. Je to přání latinské, které slýchávám velmi často, byť nejsem latiník. Quod bonum felix faustum fortunatum quae sit. Děkuji vám za pozornost a předám slovo dalšímu řečníkovi. Děkuji profesoru Drahošovi za jeho příspěvek do dnešního vzpomínání a poprosil bych jeho nástupce ve funkci ředitele, který se ujal funkce někdy v roce 2004, profesora Jiřího Haneku, aby tady přišel ke kameře a k mikrofonu a předávám mu tím slovo. Pane předsedající, děkuji za uvedení a když jsem poslouchal, co moji předřečníci řekli, tak já nemám, co bych dalšího přispěl, tedy jako s nějakými postřehy. Moje hodnocení tady toho ústavu může vycházet vlastně jako z pohledu z mě, protože já si dovolu přečíst, co jsem si tedy připravil. Napsal jsem si to proto, abych se vešel do 15 minut toho svého expoze. Takže, vážení přátelé, milé kolegyně, milí kolegové, je pro mě dnes mimořádným potěšením podělit se s vámi o mé vzpomínky na UTZHP a UCHP u příležitosti 60. výročí počátku našeho akademického ústavu, který v roce 1960 dostal do vínku pěstovat vědecké bádání v oborech technické chemie, chemickém inženýrství a technologiích. Tento náš ústav se v dobách mého studia na katedře organické technologie VŠHT v Praze těšil veliké úcty. Dovolte mě v úvodu zmínit pár osobních vzpomínek. V loňském roce 2019 jsem završil svoji pátou 15-letku života, kterou jsem pracovně prožil právě v UCHP, a tak jsem tudíž o 16 let starší než náš ústav. A mohu se tak nominovat také mezi starší pamětníky, přestože jsem do UCHP nastoupil, jak už tady bylo řečeno, 1. ledna 2004, kterou jsem vykonával po dvě funkční období do 31. května 2012. A stal jsem se tedy podle osobního čísla 1554. zaměstnancem ústavu. Na tomto místě bych rád předeslal, že tehdy stejně jako dnes jsem vždy považoval UCHP za výborný ústav v rámci Akademie věd České republiky v oblasti chemické technologie, chemického procesního inženýrství. Do zmíněné pozice jsem přešel ze svojí alma mater, jak už jsem tedy zmínil, kde jsem prožil léta od roku 1961 do roku 1972. Byla to léta chemicko-studentská i vědecko-tovarišská. A následně jsem tam také absolvoval 88 kantorských semestrů. No a teď k těm vzpomínkám pamětníka. Před 60 lety jsme coby studenti 11letky pod Mariánkou v Praze Břevnově cvičili na zahájení druhé celostátní spartakiády, kde tehdejší prezident republiky vyhlásil vládní program o chemizaci národního hospodářství celého Československa. A zřejmě i v souladu s tím byl možná založen také UTZHT, možná další chemické ústavy, o kterých už tady byla také řeč. Toto heslo v dalším roce, kdy jsme maturovali, způsobilo, že na VŠHT v Praze byl tehdy velký převis zájmu o studium technické chemie a já jsem tomuto trendu též dokonale podlehl. Když jsem pak studoval tehdejší fakultu organické technologie a přímo specializaci organické technologie na VŠHT v Praze, tak jsem měl v pátém ročníku mimořádnou příležitost osobně poznat zakladatele a prvního ředitele UTZHT, profesora Vladimíra Bažanta, který nám na podzim roku 1965 přednášel o nové technologie syntézy silikonů, která se vyvíjela v jeho ústavu a jako tematika byla tehdy předmětem úspěšně realizovaného aplikovaného výzkumu v Draslovce Kolín, při které se v syntézách uhlí zamění za křemík a například získané oligomerní produkty se vyznačovaly velmi zajímavými materiálními vlastnostmi, jako hydrofobicita, nehořlavost a podobně. S profesorem Bažantem jsem se pak také druhý rok setkal jako s externím členem komise pro obhajobu své diplomové práce.
V následujících letech jsem dále poznal doktora Miloše Krause, průkopníka výzkumu katalytických procesů, který byl rovněž pravidelným externím členem různých kvalifikačních komisí při státních zkouškách, obhajoval diplomových a kandidátských disertačních prací na katedře organické technologie VŠHT Praha. Ostatně je zajímavé, že profesor Bažan sám studoval před druhou světovou válkou rovněž na ústavu organické technologie a technologie látek výbušných. Bylo to na Vysoké škole chemicko-technologického inženýrství při ČVUT a po roce 1945 se šéfem tohoto ústavu stal jeho spolužák a vrstevník, pozdější profesor František Šorn, který byl později v roce 1952 ustanoven prvním ředitelem ústředního ústavu chemického ČSAV, následně pak ústavu organické chemie a biochemie. Tehdy byl dokonce předsedou, říkalo se prezidentem celé Československé akademie věd. Profesor Bažan v té době vedl na OCHABu technologické oddělení a jeho další spolupracovníky byli asistenti, kteří také absolvovali obor organická technologie. Později v 60. letech minulé století přišli s profesorem Bažantem do nově založeného UTZHT. Byli to například doktor Kraus, doktor Chvalovský, mám tady další jména, doktor Setínek, docent Schneider a také doktor Radhouský, který později vedl ústav po úmrtí profesora Bažanta v roce 73. Následně se z ústředního chemického ústavu oddělili vedle UTZHT další tři tematicky odlišné chemické ústavy. Byl to ústav polarografie, fyzikální chemie, včera s Jaroslavem Hejrovským, ústav na základě iniciativy profesora Vichtrleho byl dále založen ústav makromolekulární chemie, dalším ústavem byl ústav anorganické chemie, který se později přesunul z Bubenče do Řeže u Prahy, kde ředitelskou pozici zastávala před časem rovněž absolventka Ústavu organické technologie VŠHT doktorka Jana Bucka, která je v současnosti členkou Akademické rady Akademie věd. Mezi současné osobnosti, jež studovali na Ústavu organické technologie, patří nepochybně také inženýrka Olga Šolcová, doktorka věd, současná vedoucí velice plodného oddělení katalýzy a reakčního inženýrství, oceněného mezi 13 nejúspěšnějšími týmy Akademie věd od mezinárodního panelu posledního hodnocení týmu v celé Akademie věd v roce 2015. Jen tak namátkou, existuje celá řada dalších vědeckých a odborných pracovníků z našeho ústavu, kteří získali své vzdělání rovněž na zmíněném ústavu organické technologie. A osobně jsem je poznal již během jejich studia. Jsou to například docent Klusoň, inženýři a inženýrky Stanislav Šabata, Milena Rousková, Lenka Morávková, Josef Kugler, Zdeněk Vít, Jaroslav Švárc, Pavel Kristyník, Pavel Dittrich, Lucie Červenková, Květa Jerátová a možná ještě mnozí další. Je tedy docela zajímavá skutečnost, že řada významných osobností v naší branži Akademie věd byly nebo jsou absolventy či dřívější zaměstnanci katedry nebo ústavu organické technologie na pražské VŠHT, která byla jak dříve, tak i později dobrou líhní vědeckých pracovníků pro Akademii věd. Často bývám dotazován, jak jsem se vlastně ocitl v našem UCHP. Někdy na začátku roku 2003 mě tehdejší předseda vědecké rady ústavu Karel Ein a můj kamarád Jiří Smolík nezávisle překvapili nečekanou otázkou. Zdali bych se ucházel o pozici budoucího ředitele UCHP, nebo tehdejší ředitel, profesor Dražek, už tady před chvílí říkal, v dohledné době měl dovršit druhé funkční období a nemohl v této pozici dále pokračovat. Ústav chemických procesů pro mě nebyl úplně neznámý. Měl jsem dobrou příležitost ústav chemických procesů postupně hlouběji poznávat, když jeho ředitelem byl právě Jiří Drahoš. Já jsem byl tehdy nominován jako externí člen do vědecké rady ústavu a následně jsem pak působil také v atestační komisi ústavu. Řadu dalších vědeckých pracovníků Bažantova ústavu, jak jsme v Dejvicích UTZHT familiárně pojmenovávali, jsem měl příležitost osobně poznat mnoho vědeckých pracovníků jako pravidelné účastníky na konferencích či kongresech CHISA, což jsou kongresy s chemicko-inženýrským a chemicko-strojním zaměřením. Byli to již zmíněni kolegové, kteří mě tehdy vyzvali, abych ve svých 60 letech
změnil svého v životě prvního zaměstnavatele. Také jsem dříve poznal profesora Františka Kaštánka, to byl taky už zdejší řečník bývalého ředitele tady u nás v ústavu, jakožto náročného redaktora pro obor chemické inženýrství v tehdejším významném a prestižním tuzemském časopise Collection of Czechoslovak Chemical Communications, který založili ve 20. letech minulého století, tedy před 100 lety, tehdy slovutní profesoři Jaroslav Hejrovský a Emil Otoček. Pro publikaci původních vědeckých článků českých a slovenských badatelů v tehdy významných světových jazycích, angličtině, francouzštině nebo němčině. Pokud některý z autorů uvedené jazyky neovládal dobře, Emil Otoček jim s překladem nebo korekturou pomohl, neboť sám ovládal úžasných 6 cizích jazyků. Ostatně měl jsem v 70. a 80. těch letech minulého století také občasné příležitosti poznávat další vedoucí osobnosti UTZHT při různých oponenturách úkolu tehdejšího státního plánu základního výzkumu, který byl koordinován Akademií věd ČSAV, což byly například profesor Hála, doktor Hetfleisch, doktor Chvalovský a také doktor Čermák a doktor Rhuský, tehdejší ředitele UTZHT před rokem 89. Později po tomto roce a zřízení grantových soutěží u nás už byla výborná příležitost ke společným výzkumným projektům mezi různými institucemi. A tak rád vzpomínám na příjemné společné bádání s doktorem Mirkem Zdražilem, tehdy vedoucím oddělení heterogenní katalýzy a reaktorové inženýrství UCHP, na výzkumu přípravy katalyzátorů pro hydrogenační rafinační procesy uhlovodíkových směsí v oblasti petrochemie, nebo s doktorem Vladimírem Staňkem, bývalým vedoucím oddělení separačních procesů UCHP na tematice hydrodynamiky reakční směsi ve vrstvě katalyzátoru a také s inženýrem Vláďou Jiřičným na výzkumu hydrodynamických jevů v reaktorech se skrápěnou vrstvou katalyzátoru aplikovaných v průmyslu například právě pro hydrogenační rafinaci petrochemických směsí uhlovodíků. Inu od roku 1973 se můj osobní život dosti proměnil. Tedy jsme se s manželkou přestěhovali na Starý Soudol a tak jsem měl další příležitost se potkávat některé pracovníky a zaměstnance UCHP i mimo ústav. Děti v ústavu působili a dodnes je u nás zaměstnáno několik mých spolužáků z ročníku na VŠHP, jmenovitě Jiří Smolík, Josef Kugler, Václav Veselý, Karel Jeřábek a také někteří ze studentů, které jsem již zmínil. A tak se stalo, že na podzim 2003 jsem absolvoval konkurs a 1. ledna jsem byl předsedkyní Akademie věd profesorkou Ilnerovou ustanoven asi 7. ředitelem tohoto ústavu. Rád bych na závěr zmínil některé významné události, které se odehrály během mandátu vésti tento ústav v těch letech 2004 až 2012. Jsou to následující milníky. V květnu 2004 proběhlo úspěšné hodnocení výsledků vědecko-výzkumné činnosti všech vědeckých oddělení ústavem panelem tuzemských expertů s účastí 2 oponentů z Francie. Přičemž posuzené podklady vznikly ještě za doby ředitelování profesora Jiřího Drahoše. Rok 2005 byl úspěšným zahájením nové výzkumné tematiky v UCHP, týkající se oblasti průtočných mikroreaktorů. K spoluúčasti řešení projektu 7. rámcového projektu Evropské unie byl to program F3 Factory, což znamená Flexible, Fast and Future, a Impulse, což byl Integrated Multiscale Process Units for Locally Structured Elements, jsme byli přizváni profesorem Gabrielem Wildem z CNRS a Univerzity v Nancy. A to společně s profesorem Bouskem v současné době děkanem Fakulty chemické technologie na VŠHT. Náš dílčí úkol spočíval ve vývoji mikroreaktoru pro elektrochemické syntézy, který tehdy zajišťovali Vláďa Jiřičný s Petrem Stavárkem. 1. 1. další milník 2007 došlo k významné organizační události pro celou Akademii věd. Změnil se charakter všech ústavů, které v souladu s novým zákonem o Akademii věd se transformovaly na veřejné výzkumné organizace. Následoval třeba květen 2009, kdy proběhlo další úspěšné hodnocení výsledků vědecko-výzkumné činnosti všech oddělení. Tentokrát je panel zahraničních expertů. V tomto roce zažívalo Česko, stejně jako i jiné země, velkou finanční recesi, která dolehla i na rozpočet Akademie věd.
A bylo tak nutné hledat úspory ve všech složkách rozpočtu UCHP. Děkuji všem svým tehdejším kolegyním a kolegům, že jsme tuto etapu společně zdárně překonali. V roce 2009 byla ještě jedna zajímavá událost. Z hodou zajímavých okolností se podařilo opatřit kopii bysty profesora Hály. Tuto bystu zhotovil profesor Zdeněk Herman. Byla to v pořadí už 21. hlava, kterou on zhotovil a pocházela z roku 1988 a je umístěna ve vestibulu našeho ústavu. Profesor Herman je totiž nejen excelentní fyzikální chemik, který působí v Ústavu fyzikální chemie Jaroslava Hejrovského, který se současně věnuje výtvarnému umění. Maluje obrazy a sochaří. Ke slavnosti byl tehdy pozván inženýr Petr Bažant. Já jsem ho náhodou potkal při jednom zasedání na Centrále akademie věd na národní třídě. Tento Petr Bažant působí v Ústavu experimentální medicíny a je to jeden ze syna profesora Bažanta, který pak nám zapůjčil několik fotografií svého otce a požádal jsem profesora Hermana, aby pro UCHP zhotovil podle nich také bystu zakladatele našeho ústavu a tak se také stalo. Dne 18. května 2010, tedy před 10 lety, došlo pak k odhalení zdařilé originální bysty profesora Bažanta od profesora Zdeňka Hermana ve vestibulu UCHP při příležitosti 50. výročí založeného našeho ústavu. Od té doby obě tato umělecká díla odlitá ve slévárně uměleckých děl v Praze Lislaji, to je nedaleko od nás, zdobí vestibul našeho ústavu a jsou velice dobrou historickou připomínku zakladatelů a počátků UTZHT, potažmo UCHP pro současnost i léta příští. Rok 2011 byl formulován komplexní projekt pro další novou výzkumnou tematiku v našem ústavu. Následně od roku 2012 byl ústavem koordinován 8letý úspěšný projekt finančně podpořený Technologickou agenturou České republiky, a to Centrum kompetence Biorav s názvem Biorafinérie pro 21. století, zaměřeného na vývoj řady technologií pro zpracování čerstvé nebo odpadní biomasy biorafinačními procesy. Výsledky tohoto projektu získané do konce roku 2019 byly úspěšně obhájeny letos na jaře a vybrané výsledky byly sumarizované v monografii stejného názvu, jako měl zmíněný projekt, kterou vydal náš ústav na sklonku loňského roku. K výhledu do budoucnosti. Na zmíněný projekt Bioraf navazuje nový komplexní projekt Národní centrum kompetence biorafinace pro jako oběhové technologie, akronym je BioCirTech, v intencích společensky významné cirkulární ekonomiky a racionálního zpracování rozličných odpadů. Vedením celého tohoto multioborového projektu byla od roku 2019 opět pověřena velmi zkušená doktorka Olga Šolcová. Možná tak již nastala vhodná chvíle k přemýšlení o další případnou úpravu názvu našeho ústavu, který jsem zmínil již na konci svého mandátu v roce 2012. Podle literárních pramenů se světový vývoj v naší branži postupně zaměřuje na náhradu fosilních surovin v oboru chemických výrob za obnovitelnou biomasu či druhotnými surovinami, tedy přepracovávání odpadů nejen z průmyslové výroby, ale také bioodpadu ze zemědělsko-potravinářského komplexu. Jak ukázaly zdařilé výsledky výzkumu zmíněného projektu Centrum kompetence biorafinérie pro 21. století, zkrátce Bioraf, tak možná inovativní název našeho ústavu by mohl být formulován třeba jako Ústav chemických a biorafinačních procesů. Na závěr, vážení přátelé, rád bych při této slavnostní chvíli poděkoval svým tehdejším nejbližším spolupracovníkům, kteří mě výrazně pomáhali při řízení chodu UCHP. Byli to postupně moji zástupci pro vědu a výzkum Jiří Drháš a Jiří Smolík, dále pak moje zástupkyně pro ekonomické záležitosti Eva Melková a Olga Šolcová. Vážil jsem si tehdy také mnoha cenných rad od tehdejšího předsedy vědecké rady ústavu Karla Aima. Moje poděkování patří samozřejmě také
také všem tehdejším vedoucím vědeckých oddělení našeho ústavu za naši vzájemnou spolupráci při snaze o solidní věhlas našeho ústavu. A v neposlední řadě děkuji také Zdeňku Novákovi, který vedl administrativní sektor ústavu a též své tehdejší sekretářce Aleně Lvovské. Závěrem popřejme našemu ústavu chemických procesů mnoho dalších vydařených dekád a při úspěšném výzkumu a vývoji nových chemických procesů. Děkuji vám za pozornost. Děkuji profesoru Jiřímu Hanikovi a poprosím jeho nástupce ve funkci a také současného ředitele ústavu chemických procesů, doktora Miroslava Punčocháře, aby přednesl svůj příspěvek 60. výročí založení ústavu chemických procesů. Jste, Mirku, máš slovo. Děkuju. Takže já ještě jako poslední řečník pozdravím všechny online připojené, ať už jsou to příznivci ústavu nebo jeho zaměstnanci, či prostě jenom lidé zajímající se o dění na našem ústavu. No, sám jsem zde Benjaminkem, nicméně i já si dovolím trochu zaspomínat pro začátek, protože je tomu toto září přesně 40 let, co jsem jako ukončený absolvent základní vojenské služby zde nastoupil do vědecké aspirantury. Tehdy jsem byl vlastně posledním aspirantem tehdejšího ředitele nebo doktorandem tehdejšího ředitele Jana Čermáka. A vzpomínám si tenkrát, že jsem se přihlásil na Suchdolský ústav mimo jiné i proto, že jsem o něm zaslechl, že tam panují normální poměry. Normální poměry v dobách normalizace, to neznamenalo málo. Po nástupu do ústavu jsem se přesvědčil, že skutečně normální poměry zde panují a zároveň jsem byl i, řekl bych, na mě udělalo velice kladný dojem, taková demokracie, se kterou starší pracovníci si s námi mladými tykali, a tak jsem se poměrně bezprostředně seznámil se řadou starších kolegů, jako byl Kamil Richterle, Ondřej Vajn, František Kaštánek, Jiří Drahoš, no, Nezveda a další, asi je všechny nebudu jmenovat, protože bych určitě na někoho zapomněl. K takovému tomu seznámení s ústavem a demokratizací přispělo i pravidelné hraní fotbalu, kterou jsem se hned od svého nástupu na ústav účastnil. Tento zvyk přežil až do dneška, ale za starých časů jsme hrávali dvakrát týdně a pamatuju si, že se hrávalo i v třeskutých mrazech, což se odneslo občas i lehkými omrzlinami. No a tam samozřejmě zvyk tykání byl taky nutný, protože jsme se častovali jsme se občas nevybíravým způsobem a k tomu se rozhodně vykání starším kolegům nehodilo. Takže tolik k mým vzpomínkám na rok 1980. A teď, jak se ode mě očekává, přejdu k novější době a k jakémusi zhodnocení ústavu, stavu ústavu v dnešní době. Takže Mirku, prosím tě. Takže začátek máme za sebou a já se pokusím představit stručně ústav tak, jak si dnes stojí. Prosím dále. Máme tady personální strukturu. Teď tam to čísílko zrovna není vidět, ale to není tak důležité, protože full-time ekvivalenty, to znamená plné pracovní úvazky, jistě jsou zajímavé pro ekonomii, pro nás asi jsou zajímavější lidé jako takový, takže to tady Jiří Hanika vlastně zapomněl říci, že díky jeho působení jsme v podstatě získali poměrně solidní základnu doktorandu, on se tomu hodně věnoval za dobu svého ředitelského působení, takže já jsem z tohohle hlediska zdědil poměrně dobrou situaci a ta se zatím pořád udržuje nějakým způsobem. Máme kolem 30 PhD studentů, 12 postdoktorandů,
No a celkově je to 202 pracovníků celkem a teď už musím říct zase přepočítáno, protože tady pracuje poměrně dost důchodců na částečný poměr, takže je to kolem těch 160 pracovníků, což je od doby zmiňovaných reform tady mými předchůdci, tak je to zhruba konstantní počet 160-170, nás zbývá z těch původních 350 v dobách konce starých časů. Tak. Takže k tomu chci říct, že celkem se mně zdá, že je to vyrovnané, ten počet zaměstnanců podle kategorií. Pouze bych řekl, že navzdory tedy pokračující komputerizaci, tak administrativní požadavky jsou tak velké, že vlastně počet zaměstnanců přímo v THSC v administrativě je takzvaně na doraz, obzvláště granty všeho druhu, mezinárodní granty a podobně, způsobí, že my jako ústav střední velikosti s tím máme určité problémy, protože máme tady jednu paní, která je sice velmi výkonná, ale je jedna. Prosím, dáme. Tak teď k tomu patří, jak asi si vedeme hospodářsky, s jakými penězi hospodaříme, co máme k dispozici. A zde vidíte za loňský rok, takže institucionální financování, to znamená, to je příspěvek od našeho zřizovatele 94 až 95 milionů, národní grantové a VAV projekty 79, vlastně skoro 80 milionů. A vidíme zde pořád velkou rezervu a tohle to je číslo za jeden rok, ale mám v hlavě i čísla za předcházející roky. Pořád je tady velká rezerva, měli bychom získávat více peněz z mezinárodních projektů, speciálně z evropských programů. Potěšující jsou operační programy, do kterých jsme se poměrně úspěšně zapojili a vidíme, že celkem veřejné zdroje dávají 188,8 milionů a z toho lehce odvodíme, že zhruba z 50% si musíme peníze vysoutěžit. Teď bych se chtěl dotknout ještě zdrojů privátních a speciálně komercionalizace, která v loňském roce byla zhruba 1,1 milionu. To není mnoho, nicméně pohybujeme se dlouhodobě mezi 1 až 5 miliony komercionalizaci. Myslím, když prodáme licenci, patent nebo něco podobného. Privátní prodeje, služby, nájem, to je o něco lepší, ale zase zmíním se v části věnované aplikovanému výzkumu, proč tomu tak je, řekněme, a kde by byly rezervy, prosím dále. Takže teď se dostáváme k věkové struktuře. Věková struktura, tak to bylo, jak už jsem řekl, že jsem zdědil pod svém předchůdci ústav, kde už jsme nemuseli se obávat, jak to bylo po 90. roce, kdo zhasne poslední, kde se vyskytovalo několik desítek mladých lidí, ale zároveň byla zde určitá zamrzlá věková struktura u starších pracovníků, daná hromadným odchodem v 90. letech, zmínil to tady už Jiří Drahoš, byly prostě jiné příležitosti, lepší příležitosti. A když si tady na tom diagramu odečtete minus 30 od té 60, tak dostanete vpravo to minimum, které tlačíme před sebou a zdá se, že už ho zvolna dotlačujeme úspěšně k důchodovému věku. Nicméně problém to byl a byl umocněn i tím, že získávat nové zralé pracovníky, tak s výjimkou možná, no nebudu jmenovat, řekněme, docenta Klusoně, ale co já pamatuju, jsme sem nové, hotové pracovníky jsme sem vlastně velmi těžce získávali a jedním z takových momentů, který tady tohleto podmiňoval, bylo i to, že z různých programů Evropské unie, operačních programů a podobně, vznikaly v Brně, Olomouci a Ostravě velká zajímavá výzkumná centra,
která se stala atraktory pro vědecké pracovníky a kolikrát i regionální univerzity dali vzniknout fenoménu létajících profesorů a v této poptávce jsme se jen velmi těžce uplatňovali. Ještě se musíme podívat na celou věc z hlediska evropského, z hlediska platového, protože my sousedíme s Německem a Rakouskem, zeměmi, které jsou, co se týče vědy, na tom na vysoké úrovni, co se týče platového levelu, rovněž tak. Takže z tohohle hlediska personální struktura hledání výrazných osobností nebyla jednoduchá, není jednoduchá. Určitý self-breeding, byť to zní sebehandlivě, je nutný a já mohu dnes konstatovat, že se přes všechny tyto problémy na ústavu objevuje, respektive existuje řada mladých nadějných pracovníků, z kterých si myslím, že vyrostou noví vedoucí, kteří ústavu nebudou do budoucna dělat hambu, respektive budou dělat čest, nebo více má především pozitivně. Prosím dále. Tak teď se dostanu k takovému hodnocení některých klíčových částí svého ředitelování. Byla to reorganizace v roce 2018, která měla do určité míry odpovědět na tu zamrzlou personální strukturu, o které jsem mluvil. Cílem této reorganizace bylo omezení existující roztříštěnosti a duplicity výzkumu a hlavně posílení excelence. Roztříštěnost určitá a široké spektrum výzkumu, to byl problém tohoto ústavu od jeho vzniku, vždycky se diskutovalo, zda je to výhoda, a nebo naopak, jestli s tím máme problémy. Tak dostal jsem se do tohoto diskurzu, dostal jsem se i já. Předpokladem základním této reorganizace bylo, že dojde k rozpuštění, formálnímu rozpuštění stávajících oddělení, ambiciozní vědci středního věku se chopí příležitosti a předloží spontánně své koncepce. Takže předem řeknu, jako výsledek z původních 6 oddělení vzniklo 10 oddělení a pozitivní součástí této reorganizace je, že struktura ústavu už není nazírána jako rigidní, vzalo se jako věc, jak bych to řekl, jako věc faktu, že oddělení mohou vznikat a zanikat. Co je důležité, je, že jsme si vydefinovali 5 základních hlavních směrů výzkumu, chemické vědy, chemické inženýrství, environmentální vědy, nové materiály a biotechnologie, do kterých by se dlouhodobě měly vejít všechny vědecké iniciativy na tomto ústavu, ať už jsou, co se týče organizačního hlediska, začleněny jakkoliv. Když se ještě vrátím k té reformě, tak co pro mě bylo takovým trošku nepříjemným překvapením, že těch vědeckých pracovníků středního věku, kteří by se spontánně kopili příležitosti, bylo pomálu. Přesto však se nějací našli. No a dalším takovým negativním trošku jevem bylo, že někteří seniorní vědeční pracovníci tuto reformu brali spíše než jako příležitost, jako existenční ohrožení. Takže věci dopadly tak, jak dopadly, reforma, respektive reorganizace se povedla z části, ale jak se říká, důležitý není okamžitý výsledek, důležitý je trend, který byl tímto způsobem nastoupen. Tady na tomto rozdělení na hlavní směr výzkumu vidíte dole oddělení, počet oddělení, který je přiřazen, který se dá zhruba přiřadit jednotlivým směrům, přičemž samozřejmě chemické vědy a nové materiály, tam by se to dalo vymyslet i třeba trošku jinak, protože ty jsou velice úzké tematicky k sobě. Trošku bolavým místem je, že co se týče biotechnologie, byť se ústav profiluje, jak tady kolega Hanika předznamenal, velmi výrazně v národních centrech kompetence jako ústav studující biotechnologii, aspirující na vedoucí místo v tomto oboru,
Tak bohužel nevzniklo přes moje naléhání zatím žádné oddělení, které by se systematicky touto problematikou zabývalo jako svým hlavním cílem. Biotechnologie, biotechnologické obory jsou studovány v několika odděleních. Samozřejmě vzhledem k tomu, že používají zázemí chemického inženýrství, například jednotkových operací, tak jako kdysi už tady byl, jak bych řekl, takovým prorokem tady tohoto směru profesor Kaštánek, tak stejně si myslím, že do budoucna tahle situace není úplně dobrá a že snad v rámci nějakých těch nových přesunů jakési biotechnologické oddělení v ústavu vznikne. Prosím dále. Teď se dostávám ke snaze posílit excelenci. Posílení excelence souviselo s tím, že určitým způsobem je ústav má velký potenciál, co se týče aplikovaného výzkumu, a naším cílem je, aby zároveň k tomu netrpěl výzkum badatelský, výzkum základní. Jsme ústav akademie a beru za své, že ústavy akademie mají prioritně provádět výzkum badatelský. Takže z tohoto hlediska jsem se snažil, respektive snažili jsme se jako vedení podniknout řadu opatření, s níž nejzajímavější nebo za zmínku vhodné jsou vnitřní grantová agentura, která umožňuje doktorandům podávat si vlastní, byť finančně omezené granty, psát si vlastní projekty, hospodařit s vlastními penězi. To se nám poměrně osvědčilo. Dále, co považuji za hodně přelomovou záležitost, byl nový mzdový předpis, který se rozloučil s takzvanou výsluhou let. Podle nového mzdového předpisu jsou vědečtí pracovníci zařazeni do kvalifikačních stupňů podle svého hodnocení a podle toho dostávají i svůj základní plat bez ohledu na délku praxe. Je to záležitost, která samozřejmě se ne všem vždy líbila, ale nakonec bych řekl, že došlo ke všeobecnému konsenzu, že je to férové. Dále jsme nově zavedli ohodnocení kvalitních publikací, což mělo přispět vzhledem k tomu, že v současné době probíhá takové ty bibliometrické závody. Já sám nejsem toho příznivec, nepovažuji to za samospasitelné, nicméně určitá naděje tady je. Dobrou publikaci, takhle to řeknu. Dobrá publikace se pozná v řádu let, žije svým životem. Nicméně přesto musí člověk uznat, že pokud je publikace nová uveřejněná v časopise s náročným recenzním řízením, kde je velký převis poptávky nad nabídkou, je větší šance, že tato publikace i do budoucna bude zajímavá. Prosím další. Takže v posledním roce, to je 2020, vidíte nárůst kvalitních publikací. Tamhle to D1 jsou publikace v prvním decilu, to je z nejlépe hodnocených časopisů, desetiny nejlépe hodnocených časopisů, nechci to tady teď rozebírat, vědci vědí, o čem mluvím, ostatní lidé, nebo ostatní smrtelníci mohou být rádi, že se tím nemusí zabývat. Q1 je první kvartil, to znamená první čtvrtina nejlepších časopisů. Můžeme vidět od roku 2020 poměrně rapidní nárůst publikací v prvním decilu, v prvním kvartilu, i ve druhém kvartilu a třetí a čtvrtý kvartil, to znamená ten, jak byste řekl, ten závěr tady těch časopisů, což nemusí znamenat samozřejmě nic špatného, nicméně jsem rád, že se posouváme směrem v tomto směru k vědecké excelenci. V jakémkoliv procesu hodnocení, jakýkoliv proces hodnocení má dvě části, z níž jedna je tady tahle ta bibliometrická a každopádně nám tohleto do budoucna prospěje. Prosím dále.
Teď se dostávám k aplikovanému výzkumu. Zde se asi trošku zdržím, protože aplikovaný výzkum jsem považoval za svůj posílení aplikovaného výzkumu jsem považoval za svůj hlavní cíl, když jsem nastoupil v roce 2012 jako ředitel. Myslel jsem si tehda, že problematice rozumím. Dnes si myslím, že se v ní orientuji. Takže řeknu, že dlouhodobě se nemění tyto základní aspekty. Výzkumné projekty, alespoň v intencích univerzit a výzkumných ústavů Akademie věd, výzkumné projekty často působí jako skrytá podpora podnikání, vlastní zájem podniku bývá druhořadý. Problém je v tom, že prostě, když chceme dostat podporu, musíme si zjednat průmyslového partnera. Průmyslový partner ne vždy má zájem a jak to chodí, bohužel se zaznáme s tím každý, kdo se pokouší podávat projekty aplikovaného výzkumu. Tím pádem dochází k určité degradaci technologicky orientovaného výzkumu. No a jako výsledek je to, že poměr peněz obdržený jako podpora aplikovaného výzkumu k sumě prodaných licencí, po případě plateb za expertní služby, je žalostný. Tyhle ty věci by se samozřejmě měly zlepšit a snad se i zlepší do budoucna, protože jinak docházíme k určitému nebezpečí. My se totiž bez těchto peněz, speciálně náš ústav, který je pořád a bude výrazně inženýrsky orientovaný, tak se bez těchto peněz aplikovaného výzkumu neobejde. Ale pokud nebudeme dávat bedlivý pozor, tak může dojít k vnitřnímu tunelování ústavu, kdy budeme dávat více času a prostředků na rutinní činnost, než si můžeme beztrestně dovolit, protože když děláme tuto rutinní činnost, kolikrát poměrně dobře honorovanou, neboť podniky tyhle ty věci po zrušení podnikových výzkumů, v některých podnicích samozřejmě tyto kapacity chybí a jsou žádané, ale pro nás to může znamenat, že vyčerpáme část svých kapacit, která by měla být určena na rozvoj, na patatelský výzkum, a v tom vidím veliké nebezpečí. Proto poslední heslo, které tam mám, zní Ikaros, a připomíná to starou historii, kdy Daidalos s Ikarosem prchali z Kréty, ze zajetí, a Daidalos napomíná svého syna, aby neletěl příliš nízko, neboť si smáčí péra a zahyne, ani příliš vysoko, neboť mu slunce rozpustí vosk a zahyne rovněž. Jak to dopadlo, všichni víte, a my bychom měli volit tu správnou střední cestu. A na závěr bych rád ukázal pár příkladů aplikovaného výzkumu s krátkým komentářem. Zvolil jsem věci, které už tady několik let jsou, takže není to žádná novinka, ale je to tak lepší, protože mohu už říct si tu historii a jak to dopadlo. Tenkovr je chemicky aktivní světlocitné elementy. Takže to byl projekt, který získal cenu TAČRu v roce 2017. Byly vyrobeny pokusné série, tady vidíte, je na obrázku. Byla z toho velká sláva, všichni jsme měli radost a vypadalo to jako jasná aplikace. Nicméně podnik, který je zde uveden v té vodorovné řadě, ztratil zkrátka a dobře zájem. Já teď se dostávám k 12. hodině, ale rád bych to ještě dokončil. Takže z neznámých důvodů se z jasně předpokládaného úspěchu se vlastně stala cena Technologické agentury České republiky a konec. Prosím dále. Čištění surového bioplynu pomocí vodní kondenzující membrány. To je taky zajímavá historie. Působilo tam několik faktorů. Celý proces byl komercializován, byly vyrobeny dvě bioplynové věčistící stanice přiřazené k bioplynkám. V obou dvou případech došlo vlivem vyšší moci, vis major, došlo k tomu, že
po krátkém provozu, respektive jednou po krátkém, jednou po dlouhém provozu, byl konec. V prvním případě to byly jakési majetkové spory, ve druhém případě se jednalo o technologické centrum, které zkrachovalo, kde se soudí, kde je přeosoudní podstatu. Dále samozřejmě mezi tím vznikla i určitá, bych řekl, určitý nový vývoj směrem k dutým vláknům, který možná, že tady tuhletu technologii odsune do pozadí. Počkáme si, uvidíme, nicméně, jak říkám, vidíte tam tu řadu ocenění, vidíte roky, v kterých byly získány, ale není naší vinou, dá se říci, že nefunguje ani jedna tahleta stanice. Další, to je rozdružování obalových kompozitních materiálů. Tam se jedná hlavně o tetrapaky, prodej licence Plastigram v roce 2016, ano, pamatoval jsem si to dobře, takže prodej Plastigramu v současné době je linka na 10 000 tun ročně dokončována, kdyby nebyly problémy s koronavirem, už by jela. Pevně doufám, že tohle bude successful story. Takže, protože tyhle ty linky na vrstevnaté obaly, tahle ta linka by měla být jedinečná, nicméně budu obezřetný, vyčkám. Syntéza policyklických aromatických uhlovodíků, to je v helicénu, to je taky taková historie, řadu let tady vyvíjíme. Tyto sloučeniny dokázali jsme je syntetizovat, by se dalo říct, jako nejlépe na světě. Máme know-how, ale čeká se, až se někde objeví příležitost, kdy se řekne ano, to je ono, potřebujeme to, potřebujeme odebrat větší množství. Pevně doufám, že tento okamžik přijde. To je další ukázka toho, jak vypadá aplikovaný výzkum. Musíme prostě čekat. Poslední, to je zase úspěšný příběh, je to metodika získávání kanabinoidů z technického konopí pomocí superkritické extrakce. Pomocí superkritické extrakce i klasickou extrakcí tato technologie několik let běží. Je to v podstatě takový spin-off ústavu, i když oficiálně jako spin-off v předchozích letech uznán nebyl. Dodatečně podle nových pravidel to spin-off je. Ústav z toho má peníze a dá se říct, že poměrně úspěšně všechno jede. A proč je zde úspěch? No tak jednak to byl dobrý nápad a jednak si vlastně ti pracovníci udělali prakticky všechno sami a nebyli závislí příliš na vnějších vlivech. Takže to je všechno, děkuji. A na závěr, tedy úplný, bych rád poděkoval svým nejbližším spolupracovníkům, svým zástupcům, kolegovi Sýkorovi a kolegovi Šicovi, za to, že se mnou vydrželi, v mnoha případech vydrželi i moji příliš velkou setrvačnost proti jejich relativnímu mládí. Dále bych rád poděkoval pracovníkům technické hospodářské služby dílen a všem ostatním, jak bych řekl, technickým složkám ústavu, za vykonanou práci a za to, že poctivě dělají všechno tak, jak to, jak bych řekl, má být, jak je to správné, abych napodobil černé barony, trošku to odlehčil. No a vědeckým pracovníkům našeho ústavu přeji hodně dobrých nápadů, přeměněných v úspěšné projekty. Tak, děkuji řediteli ústavu, doktoru Kučuchářovi za jeho závěrečný příspěvek a přesunu se zpátky na kameru a chtěl bych tím všem poděkovat, že jste se zúčastnili dnešního vzpomínání na 60 let Ústavu chemických procesů. Děkuji hostům tady ve studiu improvizovaném, doajenům, bývalým ředitelům, doktoru Wichterlemu, doktoru a profesoru Kaštánkovi, profesoru Drahošovi, profesoru Hanikovi, doktoru Punčochářovi a taky za technickou podporu Mirkovi Friedrichovi, posluchačům, že to tady vydrželi s námi těch 90 minut a ústavu přeji do dalších 60 let
spoustu úspěchů a tím bych dnešní setkání uzavřel. Děkuji.